Takže vytváříme video, jak to v tomto hotelu v Mexiku Catalona Riviera Maya vypadá. Tady mám statného ošetřovatele, doprovod, prý nebude mluvit. Bye bye. Hello se říká. Tak. Jo, ty už končíš. Tady je mapa celého hotelu. Do poslední chvíle, furt něco hledáme, je toho tu moc. Tak. Ne, já to takhle otočím a doufám, že se mi to nafilmuje. Je to tady krásný, protože mám problém s nohou, tak v recepci byl velice ochotný a přestože jsme měli mít ubytování Catalona Riviera Maya, tak nám dali ubytování Yucatán, což je prostě skoro úplně u moře, vedle bazénu, vedle restaurace a hlavně vedle baru, což je nejdůležitější, protože pití tu je úplně super, jídlo tady je super a my jsme naprosto spokojení s tím, jak to tady vypadá. Zkoukni to, Pepi, jak to filmuju to dobře. Zkouším to teda poprvé a musíme to všechno zdokumentovat. Třeba i pro někoho dalšího, protože to chcem dávat na YouTube. Tak, teďkon ale musíme směrem rybičky. Směrem rybičky půjdeme pro housku a půjdeme krmit rybičky, jo. Já tam nejdu. Jo, ty tam teď nechceš. Tak na rybičky půjdeme později ještě jednou. Teďkon budeme teda, dokumentujeme cestu, kterou vlastně jdeme z lobby toho Catalona Riviera Maya, kde jsme byli zjišťovat odlet, protože už dnešním dnem vlastně máme poslední den, kdy tady jsme, ale víš co, vezmeme to přes tu restauraci, ale ta je asi zavřená teď, vy? A koukám, že tamhle animátoři tam zase budou dělat nějaký soutěže, tak vezmeme to kolem nich. Je to španělský hotel, nejhlavní klientela jsou tady Američani, jak severní, tak jižní a potom Francouzi, Španělé a co jsme se tak dozvěděli, tak my dva jsme tady jediní dva Češi, který tady prostě jsou v celém hotelu samotný v současné době. Tak, tadyhle, zkoukni to, jestli to filmu dobře. Je to super, teď jdeme kolem vlastně bazénu, druhého bazénu, většího, teď je tady menší bazén, ale u těch my nejsme, my jsme ještě úplně jinde. Teď si dáš, ty si nedáš fruit fresh? Pepiček si nedá fruit fresh. Tak, takhle půjdeme ještě k moři, ne? Co? Já vím, proto o tom mluvím. Jediný problém, který vyvstal a i naší delegátky jsme se ptali, je to takový opravdu mínus, že po strašně dlouhé době vlastně možná taky v rámci globálního oteplování se udělaly velký řasy, které tady v životě nikdy nebyly. Moře je krásný, nádherný, ale ty řasy jsou protivný, to jako na rovinu. My chodíme tamhle k vedlejšímu hotelu, to je taková malá plážička, tam si chodíme zaskákat, zaplavat. Je to, vidíte, čistý moře, ale nahoře, na vrchu toho moře plavou ty řasy. Teď se pomalu blížíme vlastně k dalším bazénům, kde my máme lehátko a vlastně taky to ubytování, kde je ta restaurace, bar, o kterém jsem mluvila.
ty řasy opravdu, to je jedno takový mínus, protože hotel má naprosto precizní služby, výborné jídlo, výborné pití, výborný servis, ale bohužel asi neovlivní vznik řas někde daleko na moři každý den. Každý den řasy čistí, ale je to jako bitva s větrnými mlýny, protože řas je víc a víc a pytlů potom s řasama tady všude je hodně, ale bohužel ty řasy opravdu mají pořád navrch. Je jich víc než těch uklizených. Je to škoda, ale jak jsme se dozvěděli od naší delegátky, je to opravdu prvním rokem, kdy se tohle stalo, že už je tady 7 let. Za 7 let se to nikdy nestalo, vždycky bylo moře čistý, protože vlastně de facto je to Karibik. Tak, tady je restaurace Mercado. Tady ještě před chvílí hráli volejbal. Tady jsou různé vzdálenosti. Zjistili jsme, že to domů máme nějakých možná 9000 kilometrů. Není to za bukem, je to docela dálka. A protože zítra ráno ve 3:40 vyrážíme, tak se obávám, že si užijeme tu cestu zase. Ale chtěli jsme vidět Mexiko, chtěli jsme vidět Májskou riviéru, chtěli jsme vidět májské památky. Takže jsme to všechno vydrželi a stálo to za to. Každému doporučuju, aby se do toho pustil. Objednej mi gin tonic. Tady je náš oblíbený bar. Tak. Gin tonic. Tak, Pepíček mi objednává gin tonic a já si to obejdu takhle, to už je náš bazén, náš vodní bar, náš větší bazén, který jsme nejčastěji používali, i s jacuzzi, pingpongem. S vodním polem. A tady se pomalu blížíme k našemu lehátku. Je to jenom krátký výsek celého hotelu. Hotel je daleko větší, je tu spoustu restaurací, spoustu barů. A my tady na tom místě ležíme a tímhle směrem máme pokoj. Tak to je asi tak vše.